Dobrý den, vážení a milí přátelé, tak máme tady Sabinku Srdíčkovou, kamarádku Simonky, máme tady veterinární kontrolu, je tady paní doktorka Veronika Karlecová z Pražské kliniky Vetcentrum Duchek. Kočička opět rýmu, ale ona už přišla s antibiotiky vlastně z té původní lokality. Tam se jednalo o výrobní společnost, takže podle toho ty kočičky taky vypadají, že mají nánosy, špíny na sobě. Na Simonce to jde vidět více, na Sabince, kterou máme na vyšetřovacím stole, a to jde vidět méně. Baví se o tom paní doktorka, že je vyhublá, nebo že má flíčky? Ne, že má krustičky. Jo, krustičky. Tady má i mokvavou lézi, takhle jo, podobně jo. Třeba může vypadat i alergie na bleší kousnutí, ale bobíky bleší jsme nenašli. Jasně, a očička, jo, já se budu snažit, Verunko, tak nějak zaměřit na ty očička. Já když jsem ji viděla, tak jsem si říkala, že mi to připodobňuje nějakou vadu. Vždycky. Takhle může vypadat mikroftalmie. Co to je? Řekneš nám to česky? Mikroftalmie? Jakoby zmenšené oko, tam to malé může oko. Být. A čím následkem? Vrozené vady, herpes virových tam událostí? Oko. Tam může to být přesně, že měla nějakou infekční nemoc, kdy to očičko jakoby vyteklo, mohla se s tím narodit. Co se týče toho, tak kočička vlastně byla i v prostředí, kde se svařovalo. Myslíš si, Verunko, že to může být způsobený i tím, že mně osobně se to nezdá, ale... Jako lidský zrak to poškozuje, ale otázka je, jestli by... Dokázalo to oko nějak, že? Kdo ví? Jasně. Plně studie na to asi nejsou. Tak, ale myslíme si spíš, že teda po nějakém virovém onemocnění anebo vrozená vada, ty očka jsou obě dvě stejně, jakoby buď jsou zakrnělá, anebo jsou obě dvě vyteklá. Uvidíme, ve čtvrtek by měl být pan doktor Boštička. Vy samozřejmě dostanete v jiný den videjko na webové stránky, než natáčíme, protože tam máte předchystané zprávičky. Taky zubní kamínek zánětásně. Zánět, zubní kámen. U kočičky ještě neznáme krevní zkoušku, ona přišla později. Určitě tím, že Simonka, její kumpánka, je FIV pozitivní na rychlotestu, tak budeme určitě, i kdyby byla negativní na rychlotestu, tak budeme posílat FIVku do diagnostické laboratoře, aby jsme se přesvědčili na PCR zkoušce, jak to vlastně s holkama je. A už se nám v minulosti stalo, že jedna z kočiček byla... Já tam to oko, Verunko, vidím. Je tam pod tím. Jo, proto právě mikroftalmie, protože to není, že by tam nic nebylo. Jasně. A bleší bobíky tady jsou. Takhle tady. Nejsou teda všude, jsou vidět až tady. Jasně, ale tak to je nic nového pod sluncem, že jo, přesně pro nás. Tak. Takže zkrátka dobře, co se týče kočičky Sabinky, tak uvidíme, co nám přinesou a výsledky krve, jak to bude, co bude, jak se bude vyvíjet její příběh. A znovu na tomto videjku podotýkám, potřebujeme mít kočičky oddělené kvůli tomu, aby jsme věděli, čí je jakého vínko, co se děje, jestli to zvířátko papá, jak reaguje. A dáváme kočičky k sobě jenom v nouzovém stavu, kdy není třeba dostatek místa a tak dále. Co se týče jak Simonky, tak Sabinky, na kterou koukáme, obě dvě ty kočičky jsou velice hodné, velice milé, velice přizpůsobivé. Nevidíme, samozřejmě první den se tak nějak rozkoukávali nebo zvykali se na prostředí, ale není to, že by byly ve stresu, opravdu jsou velmi, velmi milé, hodné kočičky. To, co dělá paní doktorka Sabince teď, to bychom třeba Dušánkovi vůbec nemohli udělat, protože tam by skákal a nadával a 3 metry vysoko by skákal. Takže opravdu i tady Sabinka, na kterou koukáme, je velmi, velmi milá, velmi, velmi přizpůsobivá. Míša ji vytírá očička, jinak samozřejmě rýmu má holčička a uvidíme. Veronka si ji ošetří, já ukončím videjko, buď navážeme, nebo nenavážeme, uděláme si nějaké fotečky a děkujeme vám za podporu a pomoc a za pozornost.